Ahoj, Jani. Jo, dobrý. Euronu? Jo, už jsem o ní slyšela. Proč objednává? Hele, tak možná bych se přidala. Docela by mě to zajímalo. 100bodovka? Tolik? Tyjo, to jsou dobrý dárky navíc. Na kolik to přijde? Tyjo, 2000, tak to já se úplně nemůžu hele z rodičáku dovolit tohle. To asi nedám. Vstupní investice do podnikání, jakože se tím začnu hnedka vydělávat. Cože, to mě nenapadlo, ale já jsem se teďka poohlížela po přivídělku, takže by se mi to fakt hodilo. Myslíš? No tak to je super. Hele, tak víš co, tak já poprosím Davida, aby mi zaplatil ten první balík a rozjedu to.